Dámy a pánové, je tomu už půl roku, co jsem si začal všímat toho, že můj starý počítač přestává být dostačující na dnešní novodobí hry. A tím pádem jsem se rozhodl, že se vydám na strastiplnou cestu pořízení si nového počítače. Ano, můj starý počítač, se kterým jsem zakládal můj YouTube kanál a sloužil mi skoro 4,5 roku, je už nenávratně pryč. Je prodaný. A já jsem si pořídil počítač novej, který si v dnešním videu samozřejmě rozbalíme. Každopádně, jo, nebude to klasický rozbalovací videjko, jak u ostatních lidí. Já jsem takovej, že já si povyprávím, já rád povyprávím o tom, jak jsem se k tomu dostal, jak jsem se dostal tady k té koupi, nebo respektive povyprávíme si právě o tom, jak tady tahle koupě tohoto počítače probíhala, a jo, myslím si, že se na to rovnou můžeme vrhnout. Jak už jsem říkal, tak přibližně před půl rokem jsem si začal všímat, že ten můj starý počítač už není to, co to bývalo, že už to ty nové hry nezvládne. Musel jsem dávat někde střední detaily, neběželo to úplně na 60 fps, jak bych si představoval, a tím pádem jsem se rozhodl, že si koupím počítač novej. Ten můj starý počítač jsem koupil tak, což je vlastně zajímavá historka, proto tady říkám, že jsem si našel nějaký počítač prostě na nějakém internetovém obchodě a řekl jsem si, OK, našel jsem si počítač na internetovém obchodě, ale já to udělám jinak. Já poprosím svého tátu, který má známého, který skládá počítače a pracuje právě v jednom obchodě, který úplně není zaměřený na počítače, ale taky se to tam tak nějak dělá. A jo, já jsem mu poslal tomu borcovi ty moje specifikace toho mojho starého počítače a on mi ho samozřejmě zalevněji poskládal, protože přece jenom je to známý. Každopádně, teď už se přesouváme k novému počítači. Když jsem si říkal, že seru na to, nebudu otravovat prostě tátu, nebudu otravovat jeho známého a prostě si ženu sám na internetu. Na nějakém internetovém obchodě. Sice si připlatím, ale myslím si, že bez otravování to bude OK. Což se ovšem trochu pokazilo, protože jsem za boha nemohl najít počítač, díky kterému bych mohl, nebo do kterého bych mohl nainstalovat svoji střihovku, abych mohl samozřejmě natáčet PlayStation exkluzivky. Což se teda bohužel nepodařilo a tím pádem jsem musel opět kontaktovat, nebo můj táta musel kontaktovat známého, který mi opět můj nový počítač složil. Hele, nebudu kecat, jako tohle to je snad nejdražší věc, kterou jsem si kdy v životě koupil. A myslím si, že to bude pecka, že jako tady tahle ta mašina, kterou jsem si teďka pořídil, mi bude sloužit víc než 4,5 roku. Já si myslím, že tady tenhle ten komp bude minimálně na 6 let, protože co jsem se díval na předběžný specifikace GTA 6, tak tenhle ten komp by to měl utáhnout na ultra. Ano, samozřejmě jsou to předběžné specifikace, je to jenom odhad, ale ty vole, já tomu věřím. Já tomu věřím, že to poběží na tolik, kolik píšu na internetu. Každopádně, dámy a pánové, pojďme se přesunout už k tomu počítači. Všechny specifikace toho počítače, všechno, co má vevnitř, najdete ve spodek v popisku videa pro znalce, kteří rádi nad tím podiskutují. Každopádně, já vám teďka povím ty předběžné specifikace, které mám teďka, které v tom počítači jsou. Povím vám jenom takový základ, který asi zajímá jenom prostě jenom tak běžný uživatelé. Neřeknu vám úplně všechno, co v tom je. Každopádně, ano, opět jsem tomu borcovi poslal teda počítač z nějakého internetového obchodu. Ovšem, tady tenhle ten týpeček je dobrý v tom, že on vám ten počítač ještě vylepší, že vy mu pošlete počítač z internetového obchodu a on vám tam dá ještě lepší věci za stejnou cenu. Takže, ano, mám lepší počítač, než který jsem mu původně popsal. Takže nádhera. Každopádně pojďme se už na to teda vrhnout. Co teda v tom počítači je? Mám tady fakturu, kde to mám všechno vypsané, jo? Takže, co asi lidi bude zajímat? 2 terový SSDčko. Grafická karta
Nvidia GeForce RTX 4070 Ti. Tady tahle ta grafická karta pro neznalce by měla být, co jsem tak zjistil, nemusí to být samozřejmě pravda, já nejsem žádný expert, trochu se v tom vyznám, ale nejsem žádný expert, že bych si to dokázal se skládat sám. Mělo by se dát o grafickou kartu, která je v tenhle ten moment čtvrtá nejlepší grafická karta od Nvidia a sedmá nejlepší grafická karta od celkově na světě. Tím pádem, nebo celkově na světě, co se dají koupit. Tím pádem, tady tato grafická karta je ještě o stupínek lepší než 3090, což je ty vole, což je jako celkem palba. Potom teda ještě zajímavý, co lidi bude zajímat, je procesor. Mám tam AMD Ryzen 5 7600 a 32 GB RAMek. Jo, tady teda tenhle ten počítač je skládaný, takže bohužel jsem ho dostal teda v krabici od skříně, od Casey, tím pádem už je rozbalená, ale já jsem ho ještě neviděl, vůbec nevím, jak vypadá a tím pádem sice už ta krabice je rozřezaná, ale ten pocit toho otevření toho počítače si myslím, že bude dost super. Každopádně, já ještě než ten počítač zapojím, budu muset nainstalovat střihovku a zároveň tenhle ten počítač má teda RGB prvky, ale já ten počítač mám, nebo ten můj minulý počítač jsem měl tady prostě ve skříni ve stole a tím pádem budu tam mít i tenhle ten, co mám teďka, takže to moc vidět nepůjde, ale ukážeme si aspoň ten předek toho počítače, jak bude zapnutý. Jinak samozřejmě uvidíte ho celý, když bude vypnutý. OK, myslím si, že se na tom můžeme vrhnout. No dámy a pánové, já teďka ještě zjišťuju, že teda budu muset 100% předělat kabely, protože s tím zdrojem, co ten počítač má, by tohle to asi úplně jako nefungovalo a asi by to bylo na vyhoření, takže ještě budu muset předělat kabely. Každopádně předtím si to samozřejmě rozbalíme, takže pojďme už na to. No tak jo, jdeme to rozbalit, jdeme to vytáhnout. Jak jsem říkal, už je to bohužel přeřezaný, protože ten počítač je skládaný, takže jsem ho dostal v krabici od Casey. Každopádně pojďme si ho vytáhnout, já to vytáhnu. Ty vole, hoši, tak to ne. Už jenom když se takhle podívám, tak ty vole, ty větráky tady, já jsem na starým kompu neměl větráky, měl jsem tam samozřejmě větráky, ale neměl jsem větráky vpředu, tyhle ty větráky by měly taky svítit, takže to bude zajímavý. Tak, a teďka ta nejtěžší část, při které doufám, že ten počítač nerozjedu. Pojďme. Ne, hoši, hej, já na to kašlu. Já ten počítač nechci rozbit, takže já to radši rozřežu tu krabicu. Protože ty vole, radši to rozřežu nožem. Tenhle ten nůž jsem si koupil, by the way, ty vole, někdy v létě, právě na rozbalování takových těchto těch věcí. Od té doby jsem ho nepoužil, takže premiéra. Tak jo, pojďme. Rozřežem. Tak. Teďka tady druhou stranu ještě. Dobrý, zajíždíme do polystyrenu, v pohodě. Tak, no už zase schováme. Já vám to tady otočím, jak to vidíte. Odklopíme. Tak. A pojď ven, kámo. Pojď ven, já si ho teda asi takhle položím. Tak. Tak, už je položený. Odděláme bok. Tak, já si ho posunu kočičáka. Tak, a nechám ho položenýho takhle. A už si ukážeme, jak vypadá takhle z boku. Tady je teda ta grafika. Tady můžeme vidět ty rámky, no vy tam vidíte světlo, do prdela, nevadí. Takže tady vidíme teda ty rámky, tady za tou krávou měl být ten procesor.
A tady je ta grafika. Každopádně, já co teďka udělám je, že sloupnu folii. Takže pojďme na to. Pojďme na to, no nesloupnu, protože ona je zašrubovaná. Ona je zašrubovaná, ty vole. No stejně to budu ošrubovávat, že? Ale to vy už neuvidíte. Ona je zašrubovaná, ale tak aspoň takhle na oko si to ukážem. A jo, vypadá moc hezky. Ještě ho teda otočím. Ať vidíme, jak vypadá, když stojí. A takhle teda vypadá, když stojí. A z vrchu máme, co máme z vrchu? Jo. Zapínání. Toto nevím, co znamená, ty vole. Ale sluchátka, mikrofon. Jo, tady máme zapínání těch světýlek. A tady máme dvě USBčka. A ze zadu tady máme grafiku. Tady někde bude střihovka. A tady máme, ty vole, za milion USBček Type-C, ty vole, hustý. No a display pod HDMI toto využívat teda nebudu, protože, ty vole, zapojit do základní desky monitory není moc dobrý, co jsem tak slyšel. A tady máme na zvuk, ok. Fajn. Tak se uvidíme u toho, jak to, ty vole, zapnu. Pojďme na to. Tak dámy a pánové, střihovka nainstalovaná. A máme tu první zapnutí, doufám, že to pojede, doufám, že to neskurvil tou instalací, takže pojďme na to. Kde to je, ty vado? Tady. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Wow. Můžeme vidět, jak to tam vzadu svítí, ale to já bohužel nemůžu ukázat, ale ty vole. No doufám, že to pojede všechno já. No, však to si povíme teďka po střihu. Tak jo, dámy a pánové, počítač je za play. Mně teďka nezbývá nic jinšího, než jenom instalovat věci, abych mohl natáčet let's play. Každopádně chtěl bych teda říct ještě to, že tady s tímhle počítačem by mělo být možný hrát na vysoký detaily všechny hry minimálně ve 2K. A já jenom doufám, že se to tou instalací té střihovky úplně teda nezničil ten počítač, že pojede tak, jak má. A pokud by se teda vás zajímá víc o mojí střihovce, tak na to mám samozřejmě taky video. Takže se na něho taky můžete podívat. Mně už nezbývá nic jinšího, než poděkovat, že jste zlili tohleto video. Doufám, že si s tímhletím kompem užijeme ještě víc zábavy než s tím starým. A já budu samozřejmě strašně moc rád za každý like, odběr nebo sdílení. Budu taky moc rád, když se podíváte na moje ostatní videa, když budete sledovat let's playe, když okomentujete tohleto videjko. Jsem strašně moc rád, že sledujete a děkuju, mějte se krásně a uvidíme se u nějakého gameplaye, anebo na streamu. Zatím, čau.